Nazdar, psychopati. Právě opouštím nemocnici, kde jsem dělal i stream. Kamarád tady zůstal se svojí ženou a říkal jsem, pokud bude potřeba, tak jsem na telefonu, jelikož bohužel prostě jeho žena měla nehodu. Jo, ale vypadá to víceméně dobře. Dobře. Je mi úplně jasný, že tady s ní chce zůstat ti. To je logické. Jo. Jinak jsem si při streamu volal s Eddie, protože byla také nedávno, co mě tvrdila v nemocnici, a je u Barona. Klasická herečka. Nicméně já se stavím, koupím nějaký vajno se stříga, půjdu s nima na pokec, budu samozřejmě na founu. Dozvíme se zřejmě, že Eddie nemůže do práce z XY důvodů. Zřejmě se dozvíme, že Baron čeká na miliardy. Takže dál. Aktuálně. Jsem parking host, kousíček od Barona. Víme tedy, že tam je Eddie. Vzal jsem klasický vajnos. Ať nevím, zda Eddie nepije jen mléko. Jinak lidé, vůbec nemám selfie stage, nemám žádný světilko, nemám nic. Budu si muset svítit druhým glosákem. Tam tu kameru zřejmě budu muset držet. Nečekal jsem, že vlastně sem pojedu okamžitě a střelbitě, ale jelikož jsem volal Eddie při streamu a zjistil jsem, že u Barona, tak říkám, zajedu sem, jelikož vidíte, tamhle nemocnice. To znamená, je to kousíček od nemocnice a vlastně jsem se i stavil prostě pro pochutinost, jo. Mám tady teda, nevím, jestli jsem to říkal, cíga v kapse. No a zjistíme situaci. Jinak Eddie, která nemůže do práce, jelikož má bílkovinu v moči, ale může být pod mostem. To jí samozřejmě nevadí. Asi kdo sleduje pravděpodobně videosáky, tak ví, že Eddie mele jenom strance. Můžu už vlastně říct jako každý jiný bezďák. To znamená, že bezďácká mluva by se mohla přirovnat vlastně ke, to by měla být speciální mluva, nebyla by to čeština nebo československština, ale měla by to být oficiální hovnost nebo sračkost, nebo protože jim opravdu padají z huby megaloidní hovna, nehorázných rozměrů. Já si to vajno dám někam malinko. A slečna krásná tady běhá. Prostě jsem nečekal, že půjdu sem okamžitě, ale já si dám takhle vajnos. Ač opakuji, že nevím, zda Eddie, ne, počkej, já si dám pod ruku, jako diplomatku. Zda Eddie nepije only mléko. Jo, takže prostě kdo sleduje a takhle pravidelně, tak chápe a ví, že bezdomovcům není možno pomoci, jelikož oni sami nechtějí pomoc. Nechtějí z ulice a jediná možnost je zdárně absolvovat protialkoholickou léčebnu. A potom můžou krůček po krůčku se teoreticky zařadit do klasického života, ač já nikoho neznám, lidé. Jako neříkám, že to není možné, ale tam už je most a tady je nemocnice. Takže Jirko, zdržím palcos, ať všechno se povede. Můžeme říct, že
medicína a lékařství v dnešní době je na velice, velice, velice vysoké úrovni. Když bych trošku zabrousil těm bezdomovcům, tak bezdomovci to dost často, velice dost často zneužívají. Já jsem dokonce i ukazoval videosák, což jsem měl, mám dovoleno od jedné ze sester, kde byla jsem čas Michalem a byli také zdes, nemáků, kvůli svrabu a džůvám nicméně odešli a opět jenom tady zaměstnávají x lidí, podle mě nic neplatějí jako ostatní bezdomovci a jako co se dá dělat, jo. České lékařství je v tomto, nebo medicína, nebo zdravotnictví je velice benevolentní a myslím si, že pokud by to bylo v Americe, tak nemají šanci volená žádný ošetření, pokud si to nebudou platit, jo. Ten videosák vám ještě ukážu, mám ho uložený, kde vlastně dneska byli před Globusem a dokonce i na vlastní sestru byli poměrně agresivní, nebo Michal. Co k tomu dodat? Já lidé už nevím. Takže teď uslyšíme opět mega lidní hovnose. Ale mega. Teta mládeži! Jdu na káves! Něco se vám přines, až teda Eddie nevím, zda. Já jsem furt přemýšlel, jestli mám vzít mlíko nebo víno pro tebe. Obojí. Jako obojí? Tak to ne, jenom jedno, buď to mlíko nebo víno. Obojí. Ne, vyber si, mlíko nebo víno. Já jo, ale když si můžeš vybrat mlíko nebo víno. Cigarety, tak to bez cigaret bych za tebou Eddie ani nešel, to je jasný. Vy mě musíte dát ten žebřík zase. Tady už je tak vysoký, že bez žebříků vlastně k vám se nejde dostat. A to nemám ani bílkovinu moči. Co vy tam souložíte, nebo co tam děláte? Jo, ty se oblíkáš. Čus! Jdu na návštěvu, mám pro vás teda, jo, já nevyskočím, ty nemáš žebřík? Mám. Říkáš pojď. Vzal jsem teda víno, ač nevím, jestli Eddie pije, a mám tady cigaretky. Pro tebe, já jsem myslel jako pro oba, já jsem nevěděl původně, že tady budeš. Já jsem myslel pro oba, víš, já jsem nevěděl, že to okamžitě budeš jít schramsnout jenom ty. Jo, já. Ne, říkáš, že to je pro tebe. Já myslím, že nedáme to na půl? Na půl bychom to mohli dát, ne? Tak počkej, jak mě pomůžete od toho vína? My se podělíme. Jo, podělíte se. Tak prosím, pánu, tady máš dvakrát víno. To jsem vzal dvakrát. No. Ale cigaretky bohužel jenom jedny. Edičku. No já, víš co, já radši tabák. A když jsou cigarety, tak si nedáš? No to asi dá. No tak si dáte na půl, ne? Já jsem myslel, že stejně jako, že to musíš ubalit a že pak z toho vznikne cigareta z toho tabáku, jsem myslel. Já si dám cigáro, tak když si dám kafe, jo. No tak si udělej kafe, jdeš cigáro. Je, yeah, Edíček je tady zabalen v postýlce. No tady jako tak... není nejteplej, tady kam na nejdu. Jo, no to ještě nastydneš, když máš tady bílkovinu v krvi. Už je tady otravuje třetí den, představ si to. Moči. Už jsi tady, jo, moči. Co máš na hlavě, co jsi potlučená? Tohle, mám ovětev, jak jsem lezla, jsem se šla podívat na kočky a tam jsem trošku větev mě takhle. Ježišmarja, hele, proč jsi teda Edíku tady, když jsi také nemocná? Když to není taky dobře, ne? Proč jsem tak tady, protože tady s Váďou se cítím... Tak já nevím, líp. Je to vaše teda, no. Tady toho, jo? Já jsem se tady s ním cítím líp než s dětkem. Jo? Protože ten je zlej, arrogantní. Nekecej. A vůbec to prostě ne... Vůbec co ti dělá? Co mě dělá? Třeba mě zakazuje pít vodu. Vodku? Vodu! Vodu ti zakazuje pít? Jo. Vodu? Jo. A že prej, když... A co máš pít? Já jsem mu říkal, a nebo třeba šťávu. Jo. Tak pozor, jo. Tak pozor, jo. Ležíš, Mario! Fuj! To ne, já jsem nic neudělal. Co ti zakazuje pít? Vodu? Jo, ty jsi policie. To ti dovezli chlapi, jakože už... Oho, to řekli pardubický mafiáni, že jsem čmuchálek, já tě dají v Německu k policajtům, no. Že jsi všechno vyčmuchál. Ty vole, tak už jsi oficiální policajt. Ale ty jsi neřekla s tou vodou, jak to máš? Proč to máš zakazený? No ne, myslím tím jako vůbec celkově. I třeba jídlo mě určuje podmínky, kdy mám jít jíst.
Proč jako? A co mám jíst? A že než půjdu někde jako třeba na úřady nebo to, tak že prej se mám najíst. Já říkám, hele, já jím až tak 10 jako, on se bys jedla, to je dobře, ne? No to dobře, to sice je, ale jsem celý život nejedla, takhle hnedka v 7 hodin ráno, tak proč bych měla jíst jenom teď, že si to člověk učuje. Snídaně základné, to mě vždycky říkal děda. No to mě říkali taky. Snídaně základné. Ale každý člověk, který prostě na to není zvyklý, tak ti se ti bude jíst až třeba v 9, v 10 hodin, ale ne třeba v 6 ráno. To jo, když máš tu močku v bílkovinách, v obráceně, tak to není dobře tady být takhle v zimě, když je docela tady chladno. No já jsem pod dekou. Jo? No, tam u něj to není o nic lepší. Jako. Tam je zima? No to, tam je 9 stupňů. Proč tam je zima? Protože je většině v hospodě. To za prvé, a za druhý prostě nemůže tam rozštípat dříví, protože pak jako ožrali a po tmě už to asi neudělá. Že? A přes den to nemá nějak připravený? Nemá, nebo... nemá. Já jsem kolikrát říkala, hele, tak si udělej takový přístřešek to je marný. A dej si to tam takhle, to je marný, si to tam takhle, ne, to neudělá. Tak to je pase, no. Jednak mu někdo hnedka něco zavolá a on hnedka šup, trada, do hospody. Takže ta brikočka teď až se uzdravíš, no, jo? Nebo jak to vidíš? No, teď tam nemůžu jít, ale já se postavím na nohy a mě to tady prostě bolí. Doktor mě dal léky. Co tě bolí? Tam, ledviny? No tak, když tam mám jakože bílkovinu v moči, tak to jde přes asi... Já nevím, tak já, ty jsi zdravotní sestra, já jsem to nestudoval. Přes ledviny, že jo? No. Takže to je ta bílkovina tě tlačí na ledvinu? Já to nevím, jestli bílkovina tlačí na ledvinu, ale zkrátka ty ledviny jsou oslabený, že jo? Jo, není to cirhóza jaté, nebo jak se můžete? Tak to cirhóza. Jsou játra. Když tak cirhóza. Cirhóza, promiň, jo. Cirhóza. Cirkoca. No. No. Víš, co ti řeknu? Ne. Já jsem něco přepil, ale kam se za ní sedu? Jo. To je přeborník v chlastu, ty ještě borník. No úplně. A já myslím, že už nepije, že už od toho dna se odrazila. Ne, právě, že tam do toho teďka spadnu, protože jo? Mám plný zuby. Takže teď budeš ke dnu. To je škoda, že byla taková odražená, ale díku ne. Někde já škoda? Musím být v klidu, já potřebuju počkat. Ježiši, barone, co to tam vytváříš za uj. No, to nic. Takže potřebuješ co, být v klidu. No počkej, já no. Já jako nepliju, pozor, ne. Ty to polikáš? Ne. Nech to. Víš to? No. Jenom takový zvyk blbej. Jo, to je zlozvyk. Jo? Jo, takže, aha, jo, to je zlozvyk. To má kámoš a ten furt popotahuje nosem a já furt, no to je hrozný. Vysmrkej se on. No to je a já říkám, a jak se toho zbavit, tyvo, to je zlozvyk, jak se toho zbavit? No. Víš, já jsem měl zlozvyk? Ne. Když jsem byl nervózní, no. Tak jsem začal skřípat zubama. Ježiši, fuj. A už to nemáš? Ne, už ne, už jsem, protože nemám zuby, vole. Jo, takže když tak jedině přestat skřípat, vymlátit si zuby. Jo, počkej, takže až budeš v klidu, tak si to nějak, nebo ne, ty říkáš, že půjdeš ke dnu zase teda? Nejdu ke dnu, hele, nejdu, vždyť mě znáš. No právě, že už se teď odrazil, ale nebuď Eddie, se. Jak jsme si to zpívali? Když nemůžeš, tak je víc, nadechni se z plných plic. Že slovo nejde, neexistuje, že slovo nejde, neexistuje. Počkej, Alešku, no? Co děláte? Víš, koho kopirujete? Ne. Když nemůžeš, tak přidej. Víš, kdo to říkal? Ne. Zátopek asi ne. Ježiši! A ten Zátopek si dával obrovský dávky tréninkový. U něj jsem jako čet, ale obrovský dávky. Ano, ano. Hele, já ti ještě jako ukázal, jestli ho znáte, protože aktuálně mají Svrap a mají Džuvy. Ježiš, kdo zas? Tyhle ty dva. Simona s Michalem. Michale, nemáte chlastat. Oba znáte je? On má berle, Simona, ona se jmenuje a Michal. Není brýla teď? Ne. A oni mají teď, on aktuálně mají Svrap. Svrap mají, to ještě ukážu, jestli to vidět. Svrap a mají Džuvy, vši. To znamená, že byli teď v nemocnici, protože já jsem byl za kamarádem, ten jsem byl kamarádem v nemocnici, on tam má, víš, manželku. A tohleto natáčela jejich sestra, chtěla jim pomoct, xkrát z ulice. Bohužel prostě nechtějí a ten chlast je přednější než pomoc od rodiny. Hele, ale takže, no. Protože když jsem byl včera, tak byla na spíši ty buřici. Který? Malý děti, víš? Hele, takovýhle šutry. Jako tady jsou házeli, jo? No, jasný. Jo, ze spoda ti do víka?
No a já jsem mi skočil. No tak to jsou nějaký jenom jako fakt parchanti. To jsou, no, jsem no jasně, no. Byli 12 letí. Jo. Já vím, kdo to dělá. Jo. Oni do toho navádějí nezletilí děti. Tak možná, jestli tady chodí a dělají nějaký kraviny, házejí ti šutry. Ne, kdo nedělá jako malé kraviny, víš jak? Ne. To myslíš, že to je jako speciálně navedený? Ty jsou do toho speciálně navedený. Navrkaný. Tady jsou teďka prázdniny, ne? Tady v Pardubickém kraji, ne? Já nevím, člověče. No, jenom, že vím, že dneska Valentína, svátek to zamilovaných. No. To je no. Co by si třeba řekla lidem svátku zamilovaným, nebo když je někdo zamilovaný? No, Edy je zamilovaná? Já nemám do koho, jo. To za prvé, a za druhý, co bych chtěla vzkázat lidem, že prostě nemusí být jenom svátek zamilovaný. Ano. Lidi by se měli mít rádi i třeba, já nevím, 11. 11. Jo, si můžou podat třeba ruce, dát si třeba nějakou bomboniéru, no, dát si kafičko, pokecat. A takhle to má být, protože lidi se mají mít rádi. To je celý. Ale škole, chceš dát závítek? Koho? Závítek se špekem. Co jsi vyráběl? No, no podívám se, co, počkej, co máš? Já podívám se. S tím mám AFL. No mrknu se, ukaž mi, co máš. Počkej, lidé, já musím tady dát AFL. Vždyť je pátek, už no, tam není. A vždyť je dneska pátek. No a co jako, ty chodíš furt přes ne, no ale v pátek mi mám většinu volno, pokud jo, teda to není aktuální, nevím. Tak mám volno. Jo, tak to nevím, no. A sobotu mám volno. Jo. Ty zase něco, co stopek? Ježišmarja, co to je, nevím, Eddie? Já nevím. Ty jsi to jedla? Ne. No co to je, Eddie, když tady... No, polivky, víš, no. Většinou. Jo, ty máš takhle závitek, tyjo, a já jsem úplně teď... Tak přežraný, ale Eddie si, ukaž, já se na to podívám, Eddie si dá. Já nebudu teďka jíst, já to... Co to máš? To jsi vyráběl? No jasný, tak a kdo by jindo, kdo jiný by to... Ukaž mi to, co to je, Eddieku, podej mi to. Hele, já ti dám nůž. Jo, to je závitek! No ti říkám, že Ježiši, z čeho to je to maso? Naložený vepřový maso a ve mísku je zamotaný špek uzenej. Jo, je to taky. A pokořeněj. Já nevím, jsem to nejedl. Ne? A ty jsi to dělal kdy jsi to vyráběl? Kdy? Prosím tě. Jak to je dlouho? Předevčírem. Jo, že já jsem teď měl takovou, víš, trošku jsem měl jakoby běhavku. Tak, ale ona si dá Eddie. Eddie, Aaron, já nebudu, já to nechci. Eddie. Eddie. Ne, mě to nedá. Kuřecí maso. Co? Ale jo. Ochutnej to. Ale kuřecí. Prosím tě. Jo, voní to, krásně, je to bomba. Prosím tě, já jsem dal 4 kousky káje, dneska mě přijela prázdný kastrolky. Jo, ne, já jsem to za chvilku, ty vole, ty jedeš. Ty jsi dělal obrovský kuchař. Já jsem říkal, no má je fakt do toho prostřena. No a když už jsme u toho, kdy tam teda budeš v té televizi? Já už jsem tam byl v květnu, v loni. Ježiš, já myslím, že to viděla. No právě, že jsem to neviděla. V loni to bylo v květnu. Ne, ty, to už bylo v loni, jo. V loni, když už máš 2020. A to vím, že je 2020. Ale ještě, no. Ty se neochutnal. Jo, já jsem mám trošku běhavku, já mám strach, abych se ještě víc neposral. Endiaron. A tady máš těho. Jo, já tě nebudu užírat. Endiaron. Endiaron, no. Jo. Já napůjem. Ježiši. Tady nemáš těho. Jo. Nechbejt. Jo. Taková Elita furt má sračku, říká. Ty máš sračku? Nemám, teď už ne. Jo. Ale právě, že s takovou ale, to... mastný, víš, mě nedělá důležitě. Jo, a sereš jak lidem potom, no. Z toho, že chlastá náležitý žaludy. Ty máš sračku z chlastu? Tak, když prosím tě nejí. No. A pije víno. Tak co ten žaludek může brát? Ale jsi taková jakoby v obličeji trošku, jakoby, řekl bych, jestli voda tam je, nebo v obličeji, vidíš? Mám, no, protože mám, to mám ty ledviny, viď. To musím se to... A co tam nahoře? Já jsem tam akorát viděl vzadu tycáka ve stanu. Co tam je nahoře? Já jsem byl přes den asi týden. Já jsem tam Aleši byla se podívat, to tam bylo zastavěné, to jsme spolu pak mluvili. Pak jsem tam přišla, najednou to bylo celý rozbouraný. To už je, no, rozbouraný, no, no. Do toho pak, jak to se mnou seklo na té zastávce, tak tam dokonce přijel ten známý policie, ten mě povídal, Eďo, jsi tam, já říkám, já tam nejsem, protože tam je to nějaký rozbouraný, tak jsem se tam právě na to konto šla podívat potom, jo. Tak nevím, kdo to tam... Jsou tam madrace dole, nahoře jsou dvě madrace, vzadu zatím kousíček má tycák stan, to je jedna věc, a Jirka, co měl ten kryt, to má celý rozflákaný, nahoře to má tam zničený, popálený. Víš ten Jirka? Jo, já vím, Jirka. Tak to má celý vyflákaný a vybraný. Dveře vyflákaný, všechno to má rozbitý. Aha, tak tam bude někdo asi dělat nějaký... Píčovinu. Nějaký blbý věci, protože... No.
Jirka, já vím, že Jirka, oni se pak stěhovali. Oni jsou bytě, ne? Jsou bytě. No to vím, to, a to už je ale delší doba, to je půl roku, minimálně. Tak, já jsem mu to volal, on říkal, že o tom ví a že on tam vlastně už není. No. Takže to nemá ani jak uhlídat, ale bylo to zabezpečený fakt dobře. Tam byla ta petlice, to znamená, tam musel tím krumpáčem, on říkal, tam někde měl krumpáč a někdo to musel rozflákat krumpáčem. A všechno to tam prostě zničil. Ty dřevěné věci tam zůstaly, skříňky, dřevěné postele, a jinak všechno je vyházené tam nahoře a zničený. Takže jako nevím, proč by to kdo udělal. Proč by to kdo udělal? Z jakého důvodu? No, tady bude dělat asi ten problém ten Ticák, si myslím. Ticák tam byl ve stanu. Kousíček za tím skvotem, takhle jdeš jakoby doleva a tam vzadu tam má stan. Jestli víš. No, vím, protože já, jak jsem se stavovala za klukama, tak jsem právě říkala, co to tam stojí, tady se dělá kemp, nebo co. Tam má stan. No a to proto to vím, ale to už to je ale taky. Ale že by to rozboural a pak byl ve stanu. To, tak proč by se tam jako třeba nenasomroval do toho krytu? Vždyť by ten kryt byl, ten byl vynikající, ten kryt. Ten byl vynikající. Hele, to je docela... Divný. Který, no, no je to, je to. Je to, nevím. Hele, jako tam, kdo to tady je to zlo. Nezná. Ticák je zlo. Ticák je zlo. Přesně tak. Je zlo. A kdo to tady nezná z těch bezdomovců, no. Tak jako by se jinak sami od sebe z ničeho nic nešli, že jo? To znamená, že on buď to někoho navádí, těch, co se s nima stýká, anebo já nevím. Je to záhada, no. Prostě mě to zabezpečený dobře, no. A... Ale teď já to vím, když Jirka tam byl ještě tenkrát s tou Maruškou, když jsem tam kolikrát s ním seděla. Marušku tu jsem potkala, tak furt chodí na noclehárnu, takže ona přijela z tý, někde byla v Irsku, Norsku, nebo tak tady už není, to se vrátila. Jinak ještě se zeptám, znáte tu Moniku, takovou tu mrňavou, jak byla s tím Liborosem? Ty to ani neznáš, víš? To Liborose, znáš to Liborose? Neznáš. Já to tak neznáš, nevím. Neznáš to, no, to je nic. Musela vidět. To nic. Hele, já si za chvilku půjdu, nebudu vás tady dál zdržovat, máte asi svou nějakou činnost? Ne, action. Nemáme žádnou činnost, posloucháme správně. Ale když vám je zima, jak se zahříváte? Klasickými pohyby? Ne. Jako souloží, anebo jenom souloží žíží? Ale žádný souloží. Souloží nebo žíží? Víš jak? Já ti to zvířeknu. Jako žížali se soukáte? Musíš si dát takhle šálu nebo rolák a tady musíš je zima. Dejchat pod sebe. Je tady zima, musíš dejchat pod sebe. Jo. Že tím, jak dejcháš, na sebe, tak... A my teplý porožky. No. Až ti budeš 64 roku. No. Tak budeš rád... Edy! Co to děláš? Edy je nějaká přejedená. No, tak co, až ti budeš 64? Tak budeš rád, že si vyčuráš. Jo? Až takhle to máš? Jo. Takže to máš jako co? Jako to odumřel ti? No, skoro. Jo? Edyku, je to pravda? Já nevím. My spolu nic nemáme. A tak třeba, když čůra, tak se podíváš třeba, ne? V rychlosti. No tak tady se podívej do tmy, to je docela blbý, ne? Tak vy tady máte, jak se říkají, belík a pak to vyliváte, ne? Abyste nemuseli chodit. Když jsi čůra, tak jdu na jednou stranu, víš? Jo, čurdos. Ona má belík tady, já jsem ho dal pryč, víš? Já jsem to tady minule, jsem tě zrovna zahlídl, když jsem přišel. Hele, no, víš, jo, no. Já jsem myslel, že to jsou nějaký medvědí záda. Co? To jo. A co máš, Tomáš, tady? To je ručník a tohle. Ale tohle to máš jako, jo, to je takový sušáček jako. Ne, to je na pověšení, akorát, že mi to spadlo dneska na hlavu. Takže takhle jsem si sedla a za 20 minut si volal. Říkám, no dobrý, ty. Ne, protože já říkám, vzpomněl jsem si, že jsem byl v nemocnici a vzpomněl jsem si, jak jsi říkal, zkusím ti zavolat, ano, jak se máš, dlouho jsem tě neviděl. No, teď to děláš, no, teď to takže teď aktuálně, když to, tak bych tě našel spíš tady, jo, tady, asi. No, jo, jako zatím. Uvidím, jako já tam moc k tomu člověku jít nechci, ale on nicméně... On tě trápí ale, žízní. Ale i on je vyčítá i jídlo, chápeš jídlo, to? Jo. Já tam přinesu polívku, mlíko, teďka já tam dávám kocourový mlíko a on mě řekne, co mu to dáváš? To mlíko je pro mě. Já říkám, no tak to není teda, jenom pro tebe. Tomu nemůžu tadyhle nalejt půl deci mlíka. Ty jo, Edy, to se ty nesmíš nechat týrat přece. No, to ono co to k tomu spěje, jako jo. Jenomže já proto jsem utekla, viď, říkám, že tady nebudu. Takhle, protože máš u barona, a baron to je prostě borec, kořen na zase tady máme problémy s tím lítání po tom žebříku. No jo. Já když jdu dolů, ty mohu, a teď vidím po no tak kolikrát jdete dolů? No tak jako já taky zase musím chodit dolů, ne? A ještě jenom rychlosti, barone, jak to vypadá s těma miliardama? Nějak se to už rýsuje? Jo? Je to na dobré cestě? Jo. Ježišmarja. Já pak si o tebe budu muset něco půjčit, nějaký peníze. Tady bude fronta, co? Víš, co ti řeknu? Ne. Teď už podle mých jenom na co se já vám
Možná je to nepravdivý, nebo pravdivý. No. Pondělí už budu moct souložit. Souložit? Jo. Jak je to možný? No se mnou ne, ale to určitě ne. A jak je to možný, že už budeš moct souložit? Co se stane? Ale teď už na to užívání nemám. Vy nevíte začátky, jak víte. Teď já jsem zmaten. Ty budeš moc pondělí souložit? Z jakého důvodu až pondělí? Je to mafia na pánu, ale taky zaplatěj. Zaplatěj tě, abys mohl souložit? Ne, oni se nás nenaplánovali. No. A ty taky zaplatěj, jo. Jo, trošku smrdím. A ale já furt nechápu, jak, že budeš souložit až pondělí. Co se stane? Prosím tě, pochop to. Chci to pochopit, no. Jak může pardubická justice nechat zavřít nevinného člověka? No to je nesmysl. Ale jak to má spojitost s tím souložením, mě zajímá. Že až příští tedy budeš moct souložit. Počkej, když jsem byl... K tomu dojdeš. Ale když jsem byl ve stáži pod Ráskem. Já jsem měl zadržovat, bych nazadržoval podle Hradce. No. Jsem měl mě zadržovat na svobodě. Jo. V Zamřížem. No. Jasný. A jak to furt souloží s tím souložením? To mě hrozně zajímá. Dobrý, ale... Ty víš, jak to s tím souložením? Ne, já v tomhle vůbec nerozumím. A to jsem byl v Měticích, rozumíš? Já vím, jak jsi měl ty koně a to všechno vím. No a? Dojde k tomu souložení. Po 18 měsíci mě pustili ze stráže pod Ráskem. A když tady dlouhý večer, tak jako... Ne? V rychlosti se jenom jakoby zaklepnout. To se nepočítá, když to je v rychlosti. To určitě ne. Ne? V takovéhle situaci určitě ne. Jo, a ještě Barone, řekni, no jak to, že budeš příští den souložit? Mě to nedá spát. Jak to, že až příští týden? Co přijde, co se stane? No. To jsme zvědaví. Eddie je napnutá jako struna. Co se stane, že až příští týden budeš moct souložit? Nic se nestane. Ne? Že už na to nemám. Tak ale příští týden nebudeš na to mít. Jako finančně? Ne, že už na to nemám a to znamená, že když už jsem starý, no. Říká státní zástupce, který vyčísluje moji škodu. Nezabiješ. Kápeš to? Ale jak to souvisí s tím souložením, furt nechápu. Příští týden z řek budu moc konečně souložit. Ale tak... na to nemám, už jsem na to starý. A příští týden budeš na to mít? Nebudu. A kde teda budeš souložit? Nebudu na to mít, protože oni mě to finančně budou muset všechno zaplatit. Tak. Tu soulož. Na které už nemám. Jo. Eddie, můžeš mi to vysvětlit? Ne, nevím. Příští týden ti zaplatí soulož. Někdo ti zaplatí soulož a budeš moct souložit. Tak. To je špatně. Ne? Vy to špatně chápete. Já právě nevím, já ty jsi mě... No. To je hádanka. Není, vy to špatně chápete. Tak mi to ještě zkus vysvětlit, jak polopatě pětiletýmu dětí. Odškodní, chápeš to? Dostaneš odškodnění příští týden? Dobrý, já, když jsem byl ve stráži pod Ráskem. A jak je to dlouho? To je dokon. Teď už je tady držej 29 roku. Já vím, ale teďko mě ještě vysvětli příští týden. Daj ti odškodnění a to odškodnění ti způsobí jako erekci. Že budeš mít z toho orgazmus a bude ti vlastně fungovat? Ne, to mě budou muset... Budou mě muset doplatit to, že odškodný, chápeš to? Jo. A na základě toho se ti postaví přirození. A budeš moct souložit. Na mě už se nepostaví. Bude. Ne? A to budou všechno doplatit. Jo. A až ti to doplatěj, tak budeš souložit. Je to tak? Jo. Tak. Tak jsme dostali jsme to z tebe. Budu souložit, až se nevím čím, ale. Jo, ale že nevíš čím? Tak počkej, tak to už jsem úplně z toho v prdeli. To je Silvestr. Takže budeš souložit, ale zatím nevíš čím. Jaké jsou možnosti? Čím mohl souložit? Nezlob se na mě. Nezlobím. Já jsem... Vy si to špatně vysvětlujete, víš? Ano. My jsme blbí totiž všichni, víš, takže to je jasný. Jsou nějaké možnosti, že by si měl čím souložit? Je nějaká možnost? Když už teda nemáš čím? Akorát můžu souložit akorát hubou. No. Ano, takže to bude souložící hubos. Tak to jsi mě pobavil. Hele, já teda jdu, budu o tom přemýšlet, budu si to představovat a kdyby Eddie něco, tak máš na pozvonění aspoň? Jo, mám. Dobrož. Hele, doufám, že teda Jirka bude mít, jeho žena bude ready, to jsme popsali. Kdo si nezavří za mnou? Já. Máš tu teda... Už také pozdravu ode mě. Budu. Hele, Aleško, říkáš... No? Kolega říká, přijdu sem, natočím nutrie. Vždyť tady vždycky nejsou. No. Já musím dlouho, víš, já jsem teď přišel, já jsem ani nevěděl, že dneska přijedu. Jako říkal jsem si třeba, že večer, víš, se stavím. Hej, tady byla minule, já jsem přišel zvenku. No.
Voda šla, ale já vtečel. V čem leží to? No. Tady sedla u té díry a teď koukala na nutri jak žerou, ví? Nekecej. Ale škůj. Ty, o co jste jedli? Když to z vás zlítá horem dolem. Co jste ty? To jste jedli kyselo. Proteiny, to znáš, Edy, ne? Cvičila jsi. Proteiny a pak si... Cvičíš pravidelně. Jo, teď bych chtěl Koreu. Květen, víš, květen. Jestli nebude ten vír, on to lítá, ten vír, víš jaký, ten? Je. Koronou vír, nebo jak se to jmenuje, koro? No, to je zkáza celou. No, na tebe to nepřijde, kámo, neboj, na tebe ne, ty jsi tady izolovaný. Tak si to, vytáhni si to, jo? To je zkáza celého světa. A zase se stavím takhle na pokec, jo? Jo, jasně. Tak, díky a čus! Jo. Čus, vytáhni si to, čus! Chceš ti nějak pomoct? Ne, dobrý. Tak si věc, jak to bude vyjíždět, jak to máš na záchlí? Jo ty, jo, tak to máš hodně na záchlí. Perfekt, kámo. Teď už je dobrý, že k tobě prostě nikdo nemá šanci se dostat bez žebříku. Počkej, já ti ukážu na celý. Ještě mi ukážeš, jo? Nutrio? Nutrios? No. Teď už to je tak vysoký, že prostě nikdo nemá šanci se sem dostat, absolutně. To by musel být, nevím, jaký kaskadér. To máš provázek, jo? No. Jo, jak mě bolí nada. Taky? Ježišmarja. Hledíš do ven. Co to máš? Chceš napravit? Jo, takhle! Jo, a pro vás jsem si to pak jenom... Tak teda, barone, to jsi mě teda teď dostal. Co jdeš dělat? Tam máš klíč? Jo! Ty, tam máš klíč! A pro vás, tak! Tak to máš teda masakrojně na základní. No, ty jdeš špajsnu, podívej. Co teď? Jo, takhle. Jak ti to napadlo? Ty jsi normálně velice technický typ, kámo, ale velice. Ale příště se stavím trošku díl z večera, ukážeš mi zase nutrie. Trošičku díl se stavím, víš? Jo. Ježiši. Pozor. Ty jo, jsi dobrý? Ty jsem to přehnal. Jo, jsi dobrý? Jo, dobrý, jsem to přehnal. Ty ještě máš železnou hlavu, ty jo, to byla rána. Nebojte nic? Ne. Ty jo, to se vyklouzlo, co se ti už někde takhle stalo? Ne. Co? Tak to bylo, chceš pomoct? Ne. Ty jo, tak to byla moje premiéra a zrovna. To bylo poprvé, co jsem. Ty vole, já jsem se úplně mě hrklo, ty jsi normálně. Ty jsi nesmrtelný, ono je vidět, že už tady jsi 385 let. Ty jsi vlastně jako ve 14. století jsi říkal, víš, že jsi vlastně biskyt a teď už tady jenom takhle upíříš. Hele, tak já ti to jo, já ti to podržím. Chceš to podržet? Ne, dobrý, já jsem ti chtěl ukázat, jak to dělám. Viděl jsem to, bylo to o život, ty jo. Zase na to trochu víc. Jo, jsi dobrý? Jo, dobrý. Tak jdeš si nahoru? Jo, jdu. Já tě ještě posvítím, ať si vyhledíš. Ne, dobrý, jdu. Mám si to. Jo. To možná i ty pantofle ti udělali, že jsi tam jakoby, tak jakoby zavrávoral, máš takový, víš, bačko roz, jsi se kožený. Ne, trochu jsi na to vzal. No jo. To je jenom jemně. Jemně ho mě nemůžeš přes sílu, chceš jít na pohodu. Počkejte, co já s vámi tady udělám. Co? Počkejte, co já s vámi tady udělám se všema. Se všema uděláš něco? Já znám konec, neboj se. No. Budeš tady odpočívat, jo, chvilinku? Ještě přemýšlím, jestli pojďme Německa nebo tady zůstanu. Tak já nevím, tak jsi odkojenej vlastně v Německu jako baron, tak asi... Nejsem odkojenej. Ne? Ne. A myslím, že i v Rumunsku máš nějaký tam hrad, ten Drákulův, že jsi tam taky nějaký chvilku tam taky přebýval. Ježiši, tady to jezdí normálně jak Tour de France. Jdeme chodit pěšky, jo. Co je to letěl? Přemýšlím, jestli odjedu nebo neodjedu. Jak tady zůstanu, si pamatuju, že to bude takový masakr. Já vím, to bude hrozný. Hele, pěkný kusanec. Dobrý, hele, tak já jdu. Ty si teda jdeš nahoru, nebo jestli budeš všichni sedět? Ne, jdu nahoru. Jo? Tak Edyku, pásko!
Kdyby zase byli nějaký ty... Je bingo. Bílkoviny třeba v močkose, tak se ozvi. Jo? Jo? Co? Nutrie jsem si dal, ty vole, znáš to? Já mám nutrí maso rád, ty vole. Ale to je rychta, to je smradost. Hele, tak čus, barone. Měj se, je bingo, čus. Čus. Zvládneš to nahoru? Co? No, tady ještě počkáš, pojď nahoru. Radši. Já, jestli nejsi z toho, víš, otřes mozku, jak ti to praštilo do hlavy. No to barona praštilo ty, ještě ty schůdky se vyvrštily. Neuvěřitelným způsobem praštilo to normálně do upířího nosu. Na to, no a to byla rána, že jako člověka by to zabilo. Člověk by byl mrtvej. Jako ty jsi nesmrtelný, ale člověk by tady normálně, ten by jel do nemocnice, okamžitě. Ten ne, do futrálu. Co to spadlo? Ne, to jsou ty kamínky, jak to zabili. A jo? Jo, to malinký kamínky hážou. Malý. Ty vole. Tak si to vytáhni ještě, ať... Jo, vidím tě, já tě radši budu jistit, kdybys náhodou zase vyletěl. Já jsem normální. Příště nechoď moje, vítej. Hele, tak čus! Je bingo, čus! Ten žebřík, obrovský těžkej, se vymrštil neuvěřitelnou rychlostí a vrazil ho přímo na kořen nosu. Barn upír jenom malinko poodskočil. Normální smrtelník by byl ve futrálu a baron ani škrábaneček. Trošku ve mě zamrazilo. Nicméně jsme se dozvěděli velice zajímavé information. Že bílkovina v moči putuje a koluje celým organismem a na základě toho není možno v žádném případě se odrazit od dna. A ještě se víc, naše Eddie potápí se ke dnu a můžeme říct, že chlastá Uno Duo 3 první ligu. Toto je již dnes, jo. A těšte se na další videosáky, které budou ze záhrami. To je za záři? Jo, to mi svítí mladé.